Nie za nie puści. To wszystko ma nie chodzi. Prawda? Tak, tak to robi? Tak. Takže...
Prigiona! Io ho detto ciao! Ești și mangelă. Anche se da pinco e cola ce poro șune? Șo, na na campo, mișto. Da pinco la. Opa. Na, e coia ce mai. Na, așa. Ando kilo manca de anjor de ale. Ando kilo. Ma hai să te avia pare că se lași că la mangelă. Tiho, Vanesku, tiho. A mi voi rupa? Dobro, ne boj, normalnije, da? Što je, počinimo? A kada je odmiš iz Ando Bala, bo to te ispidela? A i kada je sera? Počke. A to je sema roške mne? Semkom na nás tady. No? Maruško, tady. Maru, tady. Tak. Tak. A ty kví sami s ňou. Sami s Maruškou. No. Nebo si uvěn do nás.
Dobrý? Ne, já pojď. Volky, chcete někde? Dobrý. A ještě vás tady udělám v tom malé. Co si čají? Nechom. Víš, co si sedlo? Tak mluvčí Romu nějaké, jo? Nemluvčí Romu, motor, nemluvčí Romu. Tak na naši malou mámišku, ať je šťastná a zdravá. Tak, po celý život. Na zdraví. Tak na zdraví. Celou rodinko. Tak. Na zdraví, na zdraví, na zdraví. Jak si říkám, abyste viděli po staletí, po desetiletí a staletí. Tisíciletí. Na zdravíčko. Kurá se bavíme, ať se veselíme. K dobrému, ke světlu, slunci. Tak budeme jít dolů? Ne, co jdi? Ne, časos. Ještě chvíličku. Tak tam horky máš. Ale tak?
Ojandara,
Co ta cigareta, to bylo tak hnusný. Tak ty co? Tak, no, já mě Úsměv, Rojzo, úsměv, no, nemá čas, tam tu ještě tu mám. Dobrý den, dobrý den. Ahoj, je papa. Udělej. Kdybu?
že som si vypil, to mal som pravdil, že tam boja pustí sami. Že som si vypil, to mal som pravdil, že tam boja pustí sami. A to sú ti radi, si zase milá moja, že vieš, jak sú si tu na toto pravdy. Preto na to háš, ja budu stáť. Že na to ja musím.
pravdu, že ta moja usmej za mnou. Mi posun se da gdje sam sa smjela moja, že te kućem ja co sam ušao do doma. Na to me maš, na to me staš. Posun se da gdje sam sa smjela moja, a za kućem ja co sam ušao do doma. Zvednete pohár a my jsme se
bohatství. A stejně tak všichni ví, které jste přišli poctit její křtiny dneska. Takže ještě jednou na zdraví. Děkuju ti, a na zdraví vám všem. A děkuju ti, a já bych vám tomu, zaspíval, jestli dovolíte, pár cigánských melodií starých. Určitě to znáte. Každý z vás byl jednou.
tak on tam zrovna do toho vlezl, no. On tam... Thank you.
Thank you.
všetko vybírám. Naši malí Marušce, hodně zdraví, hodně štěstí po celý život, co jim to jde. A přál bych ji ještě jednou všechno nejlepší. A hodně zdraví a štěstí. Já upravím, protože se stízím a velmi je mu líto za to, co vykládá, ale protože o to všechno bolí, ale teď se ukáže. Prosím. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hurá! A tisícká pro muzikantí. Kde je testu? Jako tata. Tata hážu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 000 pro Marušku. A 500 pro muzikanty. A teď by jsem poprosil všech podle lásky tyto strany. Ne, já poručím. Já poručím tyto strany. Ne, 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 ne. Já poručím tyto strany. Ticho. 1, 2, 3, 4 a 500 pro muzikanty. Děkuji. Další pán, který tam sedí, jak se to bude. Pán Horák, pojď se jen nějaké bratři zkratí. Sera, pana Horáka. Jo, 4000 háže Janču a 200 pro muzikanti. Jo, děkuji. Mladý Janču pro muzikanti. 200 a přes pije pro Marušku 3000 háže. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Děkujeme! A tisícko pro muzikantů. Děkujeme, pane Šuka. A či je pan Šuka? Orma. A či je pan Šuka? Navždy. Pane Kajeno. Jeden, a pět se mnou vykladí. Další. Další se nachystá pán Láďa. Jo, děkuji. Nahlaste to. No, kdo se přihlásí ještě? Roman? 2000? Děkuji.
Říkejte to, vy to neříkáte. No. Laďo. Lida, Sidori. Moli. No musíš mluvit, ale děkuji ti, má potěšit. A teď to zaslo. Zdenek, bratranec. Tři tisíce a 500 muzikantů. Mladý Imra. Tři tisíce a 200 muzikantů. Díky. Pavel se chystá. Pavel, 3000 a 200 muzikantů. Eva, naše sestřenice. 3000 a 200 muzikantů. Monika, sestřenice. Tři tisíce a stovka pro muzikantů. Lojza Horvát, náš kamarád, člen rodiny. Patnáct tisíc a 1000 muzikantů. Tři tisíce a 260. Roman Matský, kde je Margita? Osm tisíc a 200 muzikantů. Děkuji. Honza, švagr. Vojta. Přeju vám, ještě ne. Milan, bratranec. Dva a půl tisíce a stovku pro muzikanty. Díky, přeji vám dobrý večer a dobrou zábavu. Díky.
Čičky, nech